Jdi, Petka, jak jsi mě? Ten tu kapotu hodil. Jo. Ježíš, kárec, to tam nedávej, vole. To půjde na YouTube, kámo. Víš co, já jsem se stal YouTuberem, ne proto, abych dělal pičoviny, ale abych se bavil. To je můj nejlepší kámoš, tohle Jarda. On kecá, kurá. Jsme nejlepší, chápete to? My jedeme, Petka, jak jsi mě. Na ještěrce je to cool, tohle ještěrka, to je starší než Jorou Romary. To je cool tohle, to je cool. To je zlatý. To je fáro, panečku, vidíte to? Správnej korát tohle. A klíč to má skoro jak Mercedes, člověče. Dnešní video bude takový nudný, jo, že nečekejte žádný extra show. Ale vylejkovat to musíte. Ty kýbla tam vysypat, vole. Ty kýbla, aaaah! Tam si kýbla vysypáte. Prosím vás, podívejte se na toho exota, jo. Je hrozný hňu. Tak to vylejkujte. Hned bych to smazal, tyjo. Dal bych mu facku přes celou hubu, ještě přes břicho. Je to lůza. Lůza, přesně tak, jak říká. To lůza. Pošlu na tebe, žakuje. Žakuje. A jdu vysypávat, pánové, jo, vidíte to, to je v topu, hej. Víte, kdo koťáku tam vysypá? Vidíš, ne? Je to kráva. Martin si pořídil žigulika. Je to hrozná lopata, dejte mu pěkný lajky, ať má z toho radost, díky. Ale, to nedostanu. On tu se nakolím přes plot, ne?